Пустим. Чего? Кто это бил того? А, что ты там такой, там и такой хаттер, ты вообще не чувствуешь. A to tam jako teďka přes to budeme skákat, jo, všichni. Kam to mi nám dát, ty vole? Já beru do Ložice. Dej jim to do Asie, vole. To, no to nebudete skákat, to se bude takhle do pohody, takhle okolo. No jasně, nebo oni přijdou z hospody a do pohody, vole, to, ti tam budou přesně děkovat za to, že jsi jim to tam dal. Prostě jich je skurvený výmysl, vole, tohle z toho, jaký dioptina, vole, jaký mož, vole. Tak, vy si to vemte, vole, tady se si můžete hrát, tyhle, do rána, ty vole. Hele, tam jako půjdu všichni pod mě, zakopnou o to, zbudí tě, vynadají ti, že jsi to tam dal. Nevím, no. A kam to mám dát jinam, ty vole? No nechám to na tobě, jako nechci tě radit. No, tak já to nechám tady, kde to je, vole. Tady nemáme světlo. Nevím. Austrálii, vole. Austrálii nikdy světlo nebylo, vole. Austrálii je hovno, vole. Světlo jsem tam nenašel, to já jsem tam vždycky musel svítit čelovkou. A tak ty jdeš spát, tak světlo nepotřebuješ.